Já sleduju na YouTube takový trendy, jmenuje se to train surfing a to je takový jako nebezpečný adrenalinový sport, kdy většinou mladí lidi naskakují třeba na nákladní vlaky a snaží se dopravit někam zadarmo. Setkala jste se někdy s tímhletím, že by vám někdo naskočil do vagónu a snažil se takhle vlastně být jako černý pasažér? Tak pokud by se takhle svéz někdo a přežil to, tak o tom nemusím vědět, protože ty vlaky jsou občas dlouhé a opravdu jako nesleduju pořád a ani to není jakoby možné vidět. Ale stalo se mi jednou, že asi zřejmě málem jsem svezla bezdomovce, protože seděl na stopáčce, které občas jsou takové docela velké a tam si svačil a s tím vlakem přijel kolega a já jsem si pro ten vlak šla. Takže sice nebylo to, nevím, jestli je rozvážné z mé strany, ale hrdinsky jsem ho odtamtud vyhnala, tak ani nevím, jestli se nevrátil zpátky a nesvez se třeba do Kolína. A vy říkáte teda, že nemáte ani moc možnost to vidět, to znamená, že žádný zpětný zrcátko, nějaký náhled na ten náklad, nic takového tam není, ty lokomotivy? Ne, zpětný zrcátka určitě ne, to mají tak možná na osobní dopravě nějaké ty motoráčky, ale v těch modernějších mašinkách v některých jsou kamery, boční a tam je možné jakoby vidět, ale říkám, ty vlaky jsou dlouhý, můžeme mít i 700-metrový vlak a to ta kamera fakt nepobere. Jasně, jasně. No a co hrozí vlastně tomu člověku, když by tam skočil? Teď nemyslím jako nějaký trest, jako kdyby ho chytla policie, ale spíš to, jak jste říkala, když to přežije. Co mu jako hrozí v tom nákladu, kdyby třeba vlez, já nevím, do nějakého vagónu, kde se bude převážet uhlí? Tak ono tam hrozí spíš to, jestli se trefí a hlavně většina nebo spoustu tratí je zadratovaných, takže trakční vedení a může se třeba jakoby zavěsit na to trakční vedení a to prostě to nepřežije. Jasně, jasně. Takže tam je spíš o to, pokud se trefěj, tak tam už maximálně, že se odřou, třeba pokud to bude nějaký uhlí, kamen, když to budou, anebo prázdné, no, tak to může se i polámat. Existují hlídací věže podél tratě, které vlastně kontrolují ten náklad. Já jsem právě tím, jak jsem říkal, že to sleduju na YouTube nějaký tyhle ty lidi, tak vidím, že třeba ve východních zemích od nás jsou právě takovýhle hlídací věže, které kontrolují, jestli tam právě nějaký takovýhle černý pasažér nejede. Tak jestli něco takového je u nás. Nevím o tom, ale u nás jediný snad, co, nebo kdo může sledovat náklady, nebo i ostatní vlaky, tak to jsou vypravči nebo i signalisti, kteří jsou přece jen na těch věžích vejš, tak třeba by si mohli všimnout. Protože i ty mají jakoby za povinnost ten vlak sledovat, kdyby náhodou se něco dělo. Může, nemusí tam být člověk, ale může něco hořet, cokoliv, může i něco chybět. Takže tam, kde jsou ty stanice obsadeny, tak někdo sleduje. A jsou nějaké teda pravidla na to, kdybyste viděla, že někdo tam leze, co jako máte dělat? Jestli ho prostě vyhodit, nebo zastavit vlak, nebo to nahlásit? Určitě bych to nahlasila vypravčimu, že mám pasažéra, takže že mu potřebuji zastavit a zavolala bych policii. Černý pasažéry teda většinou nepřevážíte, ale co je nejčastější náklad, co vozíte? Jelikož jezdím pod Niburkem, takže jsme tam blízko automobilek, tak nejčastěji, co vozíme, tak to jsou auta od Škodovky. Pak potom je dříví, uhlí, nějaké směsky, cisterny nebo rajky. Je to jako, ale nejčastěji jsou to auta a pak to uhlí, dříví. Je váš úkol jako strojvedoucí i prohlídnout ten náklad, jestli je všechno tam zabezpečený, nebo co jsou vlastně všechny ty povinnosti strojvedoucího? Samozřejmě zodpovídám za celý vlak, ale co se týče, jakoby, jestli ten náklad je v pořádku nebo není, o toho jsou vozmistři, kteří, když ten vlak, každý vlak někde začíná, má nějakou výchozí stanici, takže tam ten vozmistr musí si prohlídnout vagony, jak to je vlastně nandaný na těch vagonách, jestli to je dobře zabezpečený. Pak potom se dělá úplná zkouška brzdy, takže vlastně strojvedoucí na lokomotivě nebo jsou i kompresní stanice a tam se kontroluje, jestli ten vlak správně brzdí nebo nebrzdí. Některé vagony občas se stává, že nebrzdí. Jo, prostě buď se to sekne, anebo to opravdu nefunguje. I takovýhle vagony se můžou převážet, ale musí to být zapsaný. A samozřejmě už se o ten nefungující vágon nebo nebrzdící vágon se snižuje ta brzdná síla. Takže od toho jsou vozmistři. My si kontrolujeme jako strojvedoucí třeba u toho výchozího vlaku, tak kontrolujeme si, jak jsme svěšení, tou lokomotiva s prvním vagonem, aby tam nebyly nějaké záražky, tak jsme lidi, tak sice jako kolem toho běhá minimálně 3 lidi různý, ale prostě jim víc hlav, tím je to lepší. Protože i tak se stalo se, i ty 3 lidi prostě to nepřihlídali a vlak nebrzdil.